Jedno jediný slovo, vážení přátelé, jedno jediný slovo. Zabili. I my vás chceme pozvat na jeden z našich největších koncertů, který se bude konat 19. října ve Fóru Karlín. Křtíme tam naši novou desku, vážení přátelé, a zároveň tam máme tři kluci z kapely 50. Pavel, Erny, Hanuš má dokonce ten den. Takže kdyby náhodou se chlapci, některý chlapci rozhodli, že budou s náma, hnedka trkněte do maminek a řekněte jim: mamko, připrav mě monterky na středu, dřív se nevrátím. Tak chvíli to bude. Ještě jednou děkujeme moc. Vážím přátelé, můžete ještě? Tak se připravte, aby to bylo slyšet až ve starovým městečku. Zabery, děkujeme moc. Pojďte s náma. Jako psa jeďu mě cimbaly a jenom vy. Toho, kdo v cestě zná, šanci mi nedali, jenom vy. Byl jsem král, já o ně tančili. Teď umírám daleko od lidí. Děkujeme moc, vážení přátelé, děkujeme moc.